Čau, moje jméno je Dumpster.cz, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je rada. Ne, tak já budu asi na tom návod takhle. Návod je tomu, že jestli chcete hrát už se mnou jako server, tak si musíte stáhnout tady Multiplayer Monster. Je to úplně boží. A já vám to ukážu, takže dáte obchod play. Tady napíšete, stačí Minecraft Pocket Edition. Musíte mít tohle Pocket Edition zadarmo, já vám ještě ukážu, jak se ho stáhnout. Já si tohle ještě stáhnu. Tohle, protože je Tom 25, protože tohle měl a oni tam jdou i skiny, mapy a normálně i bloky a ještě mody, takže jo. Jo, takže vy si ještě tohle můžete si taky stáhnout, potom jedete takhle dolů, nebo si tam můžete napsat i multiplayer, ale tady. A to je ono, Multiplayer Monster for Minecraft P. Je to boží, tady si to nainstalujete, už to mám, hele. Jo, takže počkejte, jo, si to vám instaluje. Jo, a potom si to někam dáte. A je to tak. Jo, Tom 25, můžete, dolů, Tom 25 porad mi, dolů do komentářů, proč mi tohle nejde otevřít, please, takže, tak prosím, mi to pomoct, no. Tak když si to budete už mít stáhnutí, já ještě tady jako nemám můj to, ale... Ale já si tam udělám můj to. Jo, takže pojď poho. Já si musím přihlásit tady přes to, hele. Tohle můžete vidět, to je jedno. Jak jsem tu i přihlášený. Jo, a tady jsou prostě to, jo. Já jsem si tam, jako už tady už toho je, jako, jsou tu i někdy Čechy. Já když si dám... Jo, tak tady mám už CZ Survival, ten je dobrý. Já jsem už u něj hrál, ale to je boží. Ale já si tady můžu i vytvořit, jo, tady je to plusko. Jo, tak můžete mě potom pozvat, napsat mi do komentářů, že jste si tohle stáhli, že jste si udělali to. A tak já to kusím, ale ještě to fakt půjde. Oh my dick. Jmenuje se... Tak. Aha, počkejte, si můžu vybrat. Aha. No tak já to dám sem. Já to dám ale ne na survival, ne. Já to dám sem. 6 hráčů. Já to dám... Jo, necháme to na 6 hráčů. Survival mode, create mode. A ještě si dáme to. Tak. Jo, game. A potom už můžete jít ke mně. Mně to úplně jedno. Jo, ono to fakt půjde. Můj server. Tyjo, to je normálně dobrá aplikace jak prasa. Možná vyjde z toho speciál teď, ale ještě nevím.
A když si tohle uděláte, budete už s někým hrát, tak si neleknete, že potom to jako už nechcete hrát, už nechcete s nikým hrát, chcete si hrát jako sám. Chcete už si hrát sám. Takže můžete prostě to. Takže ještě vám to, když už nechcete hrát už, tak si dá, a když nechcete hrát jako spolu, chcete hrát si sami, tak ono se mi, že tam nebudou mít mapy, tak si můžete dát sem, já jsem si to vyfotil, na tady, a dát si to všechno pryč, úplně všechno a potom zase restartnout Minecraft a už tam zase máte mapy. A když budete hrát s tom multiplayerem, tak jak to snad někdo přijde si zahrát se mnou. Já to bude to. Takže si to ještě musím nastavit, tady to. Já jsem to viděl, že tady můžu hrát i z mapu. Tady mám. Že tu mám prostě mapu. Nebychtí. A čeho ještě vsulit? Ty už nenatáčíš? Třeba Tom 25 může jít za mnou a si zahrát tady moji mapu úplně boží. Když to tohle chceš hrát se mnou si zahrát takhle dát se, tak si zahraj. Já ještě bych mohl udělat, a to je rada, ale ne. Já si že bych mohl ještě to někam dát, ale počkej, já si taky zahraju lidi. Takže to je takový návod, 10minutový. Potom já to vypnu a ono se to prostě to a už tam nebudu mít. Počkejte, se podívám, A vy tady, ježíš, tady mám, já. Vy si řeknete, ježíš, já tu nemám ty svoje mapy. Já vám říkám, dejte si to, jak jsem vám to ukazoval. A to, počkejte, a teďka ještě mi to vůbec podobá. Že to bych... Takže dáte si ty hry pryč, takhle. A dáte si zase ten monster, ukáž mi dá? No. Dáte si zase monster a možná je potom to multiplayer monster. Aha. A to má tady na English.
Kde já mám ty vole? Prdel. No to nic, to ještě nebudu to řešit. Nemáte světílko na to. No, takže můžete i mě klidně přidat, tak se koukám. Ne, ještě tebe víc posvítím světlo. Kde mám ten můj? Dobrá. Počkej, já se půjdu ještě na Minecraft podívat. Edition. Dominik tady mě svítí a to je dobře, na to vidím. Jo, a tady mám i to svoje. Já na tím mapu už nemám to, no, já to ještě tak pořeším, když budete to chtít. To světlo se mě, to světlo se mě ale hodilo, tyjo. No, takže si můžete zahrát. Já potřebuji ještě s tím 125 se ještě domluvit. A dolů do komentářů tom 25, tak mi napiš, proč mi tohle nejde otevřít, co si mám stáhnout. Pro dnešek to bylo už všechno, já si myslím, jestli se vám tohle líbilo, tak nezapomeňte mi dát like a odběr.